Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé. Vítejte u Letem světem internetem. Dnes je středa 16. září 2020 a my naše putování po různých serverech začneme tentokrát na Parlamentních listech, ale zároveň se budeme věnovat událostem v České republice, v naší malé, krásné, milované zemičce, vůči které jsem tak trochu macešská, protože se více věnuji obvykle dění ve světě. Nicméně zase kolega Vladimír Kapal probírá všechny ty události velmi zevrubně se svými hosty, tak myslím, že je to v pořádku. Dnes mě však zaujalo hned několik zpráv najednou, tak se na ně postupně podíváme. Začneme článkem z Parlamentních listů ze včerejška, jehož titulek zní Ropucha Albrightová, babizna prase, hlásal Foldyna mezi svými a má to dohru. V sobotu proběhlo v obci Velká Dobrá setkání příznivců Svobodného rádia, na které dorazil i poslanec SPD Jaroslav Foldyna. Ani tentokrát si nebral servítky. Nejdříve mluvil o Rómech a o tom, že zastav s dávkami může majorita, nikoli oni. Pak se věnoval tomu, jak byl odsouzen jeho asistent. A k závěru došlo na Madeleine Albrightovou a padala slova jako babizna, ropucha a řvala jak postřelený prase. Kdo jste byli na srazu, nebo ti z vás, kteří jste se dívali buď na internetu, na přenos, anebo jste si vyslechli záznam ze srazu Svobodného rádia v našem vysílání, tak si jistě tato slova dobře vybavujete. Podíváme se ale, co píší v článku. Zpočátku se Jaroslav Foldyna vyjadřoval o Rómech a sociálních dávkách. Viděli jste, jak 101 Rómů v parlamentu hlasuje a odhlasovává nějaký zákon o dávkách? Neviděli. Jestli je někdo zodpovědný za to, jak o nich mluvíme, tak jsme to my, majorita. Ten bordel jsme my stanovili jako systém. Nikdy žádní Romové nehlasovali v parlamentu, aby dostávali dávky tak, jak je dostávají. Ta odpovědnost je na nás, na majoritě. Podívejte se na ty lidi, co to tam udělali, vyzval pro začátek. Dodal, že byl na besedě v Mostu s komunálními politiky a kandidáty, kde se řešila otázka zneužívání dávek a vyloučených lokalit. Žádnej starosta ani žádnej hejtman nemá s tímhle nic společného. On také nemá jedinou možnost to ovlivnit. Jediný, kdo to ovlivňuje, je ministr práce a sociálních věcí. To znamená lidi v Praze, vláda stanoví, za jakých podmínek se vyplácí dávky, jaké jsou normy pro dávky na bydlení. Pravil s tím, že starostům pak lidé přijdou za ten bordel nadávat. O vině měl Foldyna také jasno. Může za to prý Drábkova reforma z roku 2006, jež tuto kompetenci přenesla na Ministerstvo práce a sociálních věcí. Dodal, že to tenkrát v ČSSD oprávněně kritizovali. Uteklo 16 let, změnilo se něco, jim se ty kompetence líbějí, jim se líbí rozhodovat o těch prachách. Nic neudělali, proto jsem šel odtamtud pryč. Teď jsem chtěl říct, a teď je tady sprosté slovo, víte kam, všichni si umíte dosadit, ale to se nesmí, že jo, pravil bývalý sociální demokrat a jako další důvod pro odchod dal nejhoršího ministra zahraničí Tomáše Petříčka. Tomu omlátil o hlavu kauzu s Koněvem, kde dle Foldyny byla porušena smlouva s Ruskou federací z roku 1993. Ale protože máme největší tupku, jakou jsme kdy mohli mít za ministra zahraničních věcí, tak se nic neděje a ta vláda je v tomhle bezpáteřní, dodal.
Věnoval se i tomu, jak byl jeho asistent Michal Walter Kraft odsouzen za 3 články, jimiž dle soudu usiloval o vyvolání či posílení nenávisti ze strany čtenářů vůči vyznavačům islámu. Foldyna to označil jako důkaz toho, že se lež povyšuje na pravdu a pravda je prohlášena za lež. Takzvanou předsudečnou nenávist Foldyna prohlásil za instrukci pro státní zastupitele a policii ke stíhání a dodal, že jednak se jedná o cejch před bankami a také co se týče držení a získání zbrojního průkazu. Na koho je to útok? Na mého asistenta? Ten útok je vedený rafinovaně na mě, mínil poslanec. To je naprosto jasně totalitní termín, který říká státnímu zástupci a policistovi. Odstíhej je. Brojil Foldyna ještě proti předsudečné nenávisti. V souvislosti s tím zavzpomínal Foldyna na zážitek s bývalou ministryní zahraničních věcí Billa Clintona, Madeleine Albrightovou. Podívejte se, když paní Albrightová pořádala recenzi své knihy, už nevím, jak se to jmenovalo, já její bláboli nečtu, ale v Luxoru v Praze to pořádala a my jsme tam s Václavem Dvořákem šli se studentama z FAMU a já nevím, odkud všude byli ti studenti. Šli jsme se podívat na tu babu, jak tam podepisuje, seděla tam jak ropucha a podepisovala tu knihu a my jsme jí ukázali fotky mrtvejch Srbů z Kosova, co oni tam vlastně udělali a řekli. Tak nám to podepiš, říká Vašek Dvořák, tak nám to podepište. Ta babizna začala řvát jako postřelený prase a ona je teď už soukromou osobou a začala řvát odporní Srbové. Foldyna pak pokračoval. Nikomu nemůžete říct, že je odporný Žid, odporný Rom, ten daný člověk může být odporný Novák, to si můžeme dovolit, ale nemůžeme. My jsme na ně dali trestní oznámení a po 6 nedělích nám došlo od policie, že nedošlo ke skutkové podstatě hanobení národa, rasy, etnické nebo jiné skupiny. To je precedenci jako prase, kdy vrcholný diplomat nedokáže udržet hubu na uzdě a projeví, co v té své duši má. Dodal, že už i fyziognomie Albrightové to prozrazuje. Stačí, aby se na tu babiznu kouknul. Také promluvil o rozděleném stavu vlastenecké scény. To se prý jejich odpůrcům líbí. Přesně podle hesla rozděl a panuj. Podle něho je nutné se sjednotit. My musíme mobilizovat lidi, vyburcovat lidi, aby šli k volbám. Dodal, že i když se jim třeba nelíbí senát, stejně je do něj nutné kandidovat. Musíme vyburcovat lidi, že v každých volbách stojí za to porazit je. Ubrat jim kyslík, nebo uberou kyslík oni nám. Bude víc předsudečných nenávistí, víc sdělení, víc cenzury, víc blokací, nejen na Facebooku. A budou vám šlapat na péra všude, tak jako to bylo dřív. A nemáte nikde žádný zastání, vyzýval Jaroslav Foldyna. Nad slovy Jaroslava Foldyny už se pohoršil novinář Seznam zpráv Vojtěch Gibiš, který Foldynu považoval za ukázku politické kultury v Česku a přidal citáty o Albrightové, kterou Foldyna označil za babu, babiznu a ropuchu, která začala řvát jak postřelený prase. A teď jsou tedy tweety různých lidí uvedené. Politická kultura v ČR. Jaroslav Foldyna, ex-místopředseda ČSSD a poslanec za SPD o ex-ministrini zahraničí USA Madeleine Albrightové. Šli jsme se podívat na babu, seděla tam jak ropucha. Babizna začala řvát jak postřelený prase. To je zajímavé, vážení přátelé, že těmto lidem ale nevadí, když někdo řekne, že pan prezident
A pan Babiš si zaslouží smrt, nebo jak to bylo řečeno, přesně teď si nevybavím tu formulaci, nebo když někdo řekne, že je málo pana prezidenta zabít, ale že je potřeba ho ještě vykrvit a podobně. To jsou tito lidé úplně v klidu a zdá se jim to naprosto přijatelné a výrazivo naprosto adekvátní zřejmě. Ale když o Albrightové, která stála za tím krveprolitím v Srbsku, která byla přímo ikonou toho všeho, všech těch masakrů, které tam probíhaly, tak najednou je ten člověk nekulturní a podobně. Ještě jsou tady nějaká vyjádření a na Foldinovu adresu pak od komentujících také pár věcí přistálo. Poslední role jeho politické kariéry, šmíra, píše nějaký Petr Krištůfek. Zdeněk Vyčánek zase. Koště přišel mezi své a začal mluvit jejich jazykem. Další přispěvatel Twitteru Bob St. Clair napsal povl povlu. Martin Kyselovič, Foldina klesá stále níž. Další článek je také z Parlamentních listů. Jak bude Česká republika bojovat proti suchu? Ve sněmovně začalo projednávání klíčového zákona. Česko již šestý rok po sobě sužuje extrémní sucho. Podle hydrologů dochází voda ve většině krajů, které se na kritickou situaci snaží reagovat tím, že aktivně připravují nejrůznější adaptační opatření. V boji proti suchu měla pomoci i připravovaná novela vodního zákona, která je nyní ve třetím čtení v Poslanecké sněmovně. Vláda sice deklarovala, že do boje se suchem vstoupí zodpovědně, ve výsledku ale k opatřením vůbec nedošlo nebo k nim dochází příliš pomalu a neefektivně. Novela vodního zákona totiž v mnoha případech nevyužívá potenciál, který má k nutným a dlouho očekávaným změnám. Neefektivní, nesmyslný, zpátečnický, tak odborníci hodnotí novelu vodního zákona, kterou v těchto dnech ve třetím čtení projednávají poslanci. Zřejmě nejpalčivějším problémem novely je způsob použití odpadní vody. Podle současné legislativy se voda nemůže opětovně využít jinak, než ji vypustit do vodního recipientu, tedy zařízení, které slouží k přirozenému dočištění odpadních vod. Odborníci však namítají, že možnosti opětovného využití vody jsou mnohem širší. Kdykoliv je to vhodné, měly by být vyčištěné odpadní vody znovu použity. Cílem je nastavit legislativní podmínky pro opětovné využívání odpadních vod, jelikož s čištěnými odpadními vodami je potřeba postupovat jako se surovinou a recyklovat ji. Uvádí například v pozměňovacím návrhu poslankyně Jana Krutáková z hnutí STAN. Jinými slovy, vodu lze účelně využívat k jiným aplikacím než doplnění povrchových vod, kterými vypouštění do recipientu je. Voda může být například odebírána průmyslovými závody, které je pro vlastní potřebu vyčistí, použijí a následně zcela vyčištěnou vypustí. Na tuto možnost již dříve upozorňovali také kraj Vysočina a Hospodářská komora. Podle samotných firem v opačném případě hrozí, že o tento důležitý zdroj přijdou. Navíc v kontextu toho, že ji sami mohou efektivně nejen použít, ale i vyčistit. Právě možnost opětovného využívání odpadních vod je podle ekologů i průmyslníků nedostatečně zmíněna v současné úpravě vodního zákona. V něm nejsou uvedené ani další podrobnosti, které by použití vody více specifikovaly, což lze podle advokátů označit za legislativní chybu.
Zmíněný pozměňovací návrh tuto chybu napravuje a zavádí možnost vydání prováděcího předpisu, kterým budou možnosti opětovného využívání odpadních vod představeny konkrétním způsobem. Opětovné využití odpadních vod podporují i samosprávy, například Jihočeský kraj, který svou strategii upřesňuje v aktualizované obecné části plánu rozvoje vodovodů a kanalizací do roku 2030. Současná právní úprava je navíc v rozporu s právem Evropské unie. Užívání vyčištěných odpadních vod je běžné v mnoha jiných státech EU, a to jak pro závlahy, tak i pro jiné účely. Další zpráva z Parlamentních listů. Vypálení uprchlíci z Řecka. Německo vezme 1500. Nikoho, zaznělo odjinud. A Česko 3. Řecko žádá evropské státy, aby pomohly postarat se o více než 12 000 uprchlíků z tábora Moria na ostrově Lesbos, který zničil požár. Německo již přislíbilo, že přijme na 1500 tamních migrantů, zejména rodiny s dětmi a nezletilé sirotky. K podobnému kroku kancléřka Angela Merkelová vyzývá i ostatní státy. Ministr zahraničí Tomáš Petříček ale přijetí uprchlíků odmítl. Místo toho se chystá poslat finanční pomoc na obnovu tábora v hodnotě 2,6 milionu korun. Požár minulý týden srovnal se zemí uprchlický tábor Moria na řeckém ostrově Lesbos a o střechu nad hlavou tam přišlo více než 12 000 lidí. Německo se proto rozhodlo, že oproti přijetí původně plánovaných 400 v uvozovkách řeckých migrantů přijme celkově 1553 lidí. Nově schválení žadatelé o azyl budou pocházet právě z tábora Moria a mělo by se jednat o rodiny s dětmi a také nezletilé sirotky. To se divím, že tam ještě nezajela paní Šojdrová a že si alespoň třeba 2 nebo 3 nepřivezla k sobě domů. Konečně by mohla mít šanci se dostat k sirotkům, po kterých už drahnou dobu velmi intenzivně touží, jak se alespoň zdá z jejich vyjádření a celkově z jejího jednání. To byla jenom drobná odbočka a pokračujeme. K podobné solidaritě vyzývá kromě Německa také Francie. Obě země apelují na ostatní evropské země. Požár v přeplněném kempu, který obývalo mnohonásobně více uprchlíků, než jaké byly kapacity, podle nich ukazují na urgentní potřebu vyřešit uprchlickou otázku. Asi požáry, ne požár, když tedy ukazují, anebo tedy požár ukazuje, zase naopak. Mezinárodní organizace pro migraci také vyzvala k neprodlenému poskytnutí přístřeší tisícům uprchlíků, kteří se po požáru tábora rozprchli na okolním ostrově a stejně tak volá po dlouhodobě udržitelném řešení tohoto problému. V současnosti je prioritou postarat se o aktuální potřeby uprchlíků na ostrově Lesbos, ale je třeba hledat dlouhodobé řešení, prohlásil ředitel organizace Antonio Vitorino. Podobně mluví i předseda Evropské rady Charles Michel, který Lesbos navštívil. Evropa musí podpořit hraniční země jako Řecko, musíme všichni nést zodpovědnost, apeloval. Není to jednoduché, máme různé názory, ale musíme na migraci reagovat a najít společné řešení, dodal Michel podle zahraničního serveru Euronews. Mezitím řecká policie vyšetřuje vznik požáru, který nejspíše mají na svědomí samotní migranti. Již bylo zadrženo 5 radikálních migrantů, kteří se podobnými činy snaží dostat z nuceného pobytu v uprchlickém táboře.
Ne všechny země se ale chystají na výzvy reagovat a uprchlíky přijmout. Proti se již postavila Litva nebo Lotyšsko. Musíme pokračovat ve zlepšování zabezpečení evropských hranic, spolupracovat se zeměmi třetího světa a vytvořit efektivní politiku navracení uprchlíků do jejich domovů. Evropa má mnoho nástrojů, jak vyřešit tuto takzvanou uprchlickou krizi, vzkázal lotyšský ministr vnitra Sandis Gyrgens v lotyšském státním rozhlase. Dlouhodobě odmítavý postoj vůči přijímání uprchlíků potvrdila také Česká republika. Podle ministra zahraničí Tomáše Petříčka Česko nepřijme žádné uprchlíky, ale zašle Řecku pomoc v hodnotě 2,6 milionů korun na obnovu uprchlického tábora. O naší pomoci jsem mluvil při rozhovoru se svým řeckým protějškem Nikosem Dendiasem, který v pátek 18. září přijíždí na pracovní návštěvu České republiky. Očekávám proto, že další detaily probereme osobně, uvedl Petříček podle serveru aktuálně.cz. Tak odpor k přijímání uprchlíků naštěstí alespoň na oficiální úrovni stále trvá, ačkoliv nevíme, proč tedy se staví nebo spíš zřizuje řada zařízení pro cizince nebo pro azylanty, nebo jak to nazvat. Nicméně prozatím alespoň ještě se neotevírají stavidla zcela otevřeně, jak tomu je v jiných zemích, například v Německu. Ale na druhou stranu se pracuje na tom, aby se tato situace změnila. A přátelé, teď si sedněte, protože to, co přečtu, je opravdu do nebe volající. Česko se musí postavit své koloniální minulosti. Akademici sepsali manifest. Já mám takový pocit, že bychom měli co nejdříve my obyčejní občané naší republiky sepsat manifest proti akademikům, protože tito lidé nevědí, co je to živit se v komerčním, konkurenčním, kapitalistickém prostředí. To jsou lidé, kteří jsou placeni z našich daní, protože jsou to státní zaměstnanci, případně tedy někteří mohou být neziskovkáři, ale akademici asi nikoli. I když se to vzájemně nevylučuje, ten člověk klidně může pracovat na půdě univerzity a tam pobírat plat a může mít ještě vedlejšák v nějaké neziskovce, protože to jsou skutečné nehoráznosti, co někteří z nich vypouštějí z úst, a netýká se to jenom tohoto tématu. Fakticky se ukazuje, že v této vrstvě obyvatelstva se rodí značná část nebo značný počet, spíš bych řekla, kolaborantů s cizí mocí. Tak jdeme na to. Česko prý podle akademiků se musí postavit své koloniální minulosti. Akademici sepsali manifest. I u nás musíme provést dekolonizaci myšlení, alespoň podle skupiny vysokoškolských studentů a pedagogů, kteří v rámci týdne Afriky představili manifest dekolonizace. Pokud si totiž myslíme, že se nás netýká koloniální minulost, za kterou se dnes omlouvá celý Západ, tak se prý velmi mýlíme. Svět protestuje proti všudy přítomnému rasismu. Instituce po celém světě přehodnocují svůj vztah ke koloniální minulosti. Ani my nestojíme opodál, ale ve středu celého problému, vzkazují akademici v manifestu, který přetiskl liberálně levicový server a2alarm.cz. A týká se to i českých zemí, protože ty jsou podle autorů manifestu historicky provázané se zbytkem světa, který koloniální nadřazenost páchal. Připomíná role českých cestovatelů, misionářů, podnikatelů i vojáků, kteří se na udržování koloniálního systému podíleli a mají za něj spoluzodpovědnost. České země byly a nadále jsou
součástí světových ekonomických, politických a sociálních struktur a vazeb. Odpovědnost za kolonialismus vyplývá z existujících vazeb mezi českými zeměmi a globálním jhem, z reálného profitu českých zemí ze zdrojů a práce kolonizovaných lidí, stojí doslova v manifestu. Navíc tu nejde jen o ekonomiku, ale i o kulturní představy. Češi se prý v historii záměrně utvrzovali, že jsou součástí Západu a používali k tomu historky o exotických černoších. České pohádky, filmy, romány i muzeální sbírky vycházely z koloniální představy vyspělého Západu a zaostalého Jihu. To prý nelze vykládat jinak, než jako vyjádření souhlasu a schvalování koloniálního systému. Proto je třeba i dějiny českých zemí důsledně dekolonizovat a odnacionalizovat. Základem má být naslouchání těm, kteří byli obětí našich stereotypů. Podle autorů manifestu nastal čas porozumět komplexním dějinným vztahům naší identity a začít kriticky hodnotit svou pozici. Tento proces nazývají dekolonizace našeho myšlení a nyní prý nastal čas, kdyby měl začít. Tak kromě toho, že podle Západu a podle bohužel některých našich vlastizrádců, Čechů, čili lidí z našich řad, jsme při odsunu Němců jim zřejmě ublížili víc než oni nám. Dále podle nějaké paní, jejíž jméno mi nezůstalo v paměti, bohu dík, jsme údajně zavinili holokaust, nebo minimálně podle ní jsme se na něj již těšili a všichni Češi se třásli na to, až bude vyhlášen protektorát Čechy a Morava, aby mohli začít uplatňovat holokaust. Tak kromě toho všeho jsme se dokonce ještě i podíleli na kolonizaci. Vážení přátelé, jak dlouho myslíte, že to bude trvat, než začnou tito, jak je nazvat, zmatení lidé tvrdit, že jsme tu kolonizaci vlastně spískali. Podobně jako se někteří lidé, vysta zmiňovaná paní, snaží tvrdit, že jsme de facto zavinili holokaust. Tak jak dlouho myslíte, že to bude trvat, než nás označí za viníky kolonizace? Opravdu v současné době útok na nás, na český národ, na naši státnost je enormní a osobně se domnívám, že ke všem těm útokům, jako byla socha Koněva, potom památník Vlasovcům, dále výlet na Tajvan, různá vyjádření pana Novotného a dalších samozvaných mluvčích našeho národa, můžeme přiřadit právě i útoky týkající se holokaustu nebo tento útok, který tvrdí nebo ve kterém se tvrdí, že jsme se podíleli na kolonizaci a také se domnívám, že k tomu můžeme připočítat i, já tomu říkám, že jsme v kladbě ohledně COVID-19. Opravdu si myslím, že to, jak v současné době se k nám začínají chovat okolní státy kvůli koronaviru, je součástí útoku na naši státnost, který potom, pokud by se to povedlo, jakože zatím se to bohužel daří, tak potom přeroste v útok na náš národ a za pár desítek let ten národ nebude existovat, jestli my to teď nezvrátíme. A domnívám se, že i ty restrikce ze strany okolních států ohledně covidu patří ke všem těmto útokům. Samozřejmě je třeba připočíst k těmto počinům i soustavné působení německého sudeto, německého landsmanšaftu a stejně tak
nároky o navrácení majetku, ať už jdou z ciziny odkudkoliv, a především pak žalobu Lichtensteinů u Evropského soudu pro lidská práva. Jak jsem to již několikrát konstatovala nebo nazvala, slétají se na nás jako supy a chystají se nás roztrhat. Tak doufejme, že se jim to nepodaří, protože určitý manévrovací prostor stále ještě máme a snaží se ho využívat jak pan prezident, tak i pan Babiš, který se snaží poměrně statečně stavět proti nestoudným nařízením jak Bruselu, tak ale především Světové zdravotnické organizace. Když už jsme u toho covidu, tak jste asi zaznamenali skandál, který propukl v Praze. Já přečtu jenom titulek, ten je dostatečně vypovídající, taktéž z Parlamentních listů z dneška je ten článek. Ohrožoval cestující bez roušky, proto s ním flákli o zem. Pražská policie vyvolala peklo. Přečteme si ještě Perex. Metro zůstalo jediným z dopravních prostředků, kde povinnost mít roušku vydržela i přes prázdniny. S příchodem podzimu se povinnost nosit roušku vrátila i do pozemní veřejné dopravy. V metru zůstala a zřejmě se i zostřila. To na vlastní kůži pocítil muž, který se kvůli chybějící roušce dostal do konfliktu s městskou policií. Skončil na zemi v poutech a následně na policejní služebně. Podle městské policie Praha byl zákrok profesionální a podle zákona muž prý nezodpovědným chováním ohrožoval ostatní cestující. Tak vážení přátelé, co myslíte, proč se to stalo? S největší pravděpodobností proto, aby se veřejnosti dalo najevo, že roušky být musí. Zkrátka a dobře, z nás chtějí udělat stroje, roboty, protože jakmile máte roušku, není vám vidět do tváře, že z těch roušek, z nošení roušek mohou být i různé zdravotní problémy, o tom se již hovořilo nemálo a zejména ty roušky poškozují naše děti. Čím menší dítě a čím déle musí dýchat do roušky, tak tím více se poškozuje vývoj toho dítěte. Já si myslím, že tam není o čem mluvit a co dokazovat. Je jasné, že pokud nemá člověk dostatečně okysličený mozek a vůbec celé tělo, tak mu to neprospívá. A pokud se jedná o dítě, tak to může opravdu poškodit i vývoj těch dětí. A to zejména vývoj mentální. Takže to, co se děje, je opravdu hrůzostrašné, ale z těchto opatření a vůbec z toho vývoje bych zcela výjimečně nevinila až tolik naši vládu. Podívejte se na to, vždyť to je organizováno celosvětově. Pokud nějaký stát neuposlechne, hned má řadu mrtvých nebo jiné potíže. Vzpomeňte například na Borise Johnsona, který nejprve roušky a vůbec celý covid, tehdy se tomu ještě covid ani neříkalo, bagatelizoval a bác ho za chvíli ho měl. Čili toto je celosvětové divadlo, které je řízené a jediné, co je možné dělat, je manévrovat, tančit mezi vejci. Jako to dělá Trump s bažinami, tak podobně to dělají některé vlády některých států v případě covidu. A přesně to dělá i naše vláda, která pořád jakoby přemýšlí, teď mění ta opatření a podobně.
zase mezi jednotlivými představiteli naší politické reprezentace jsou rozdíly, někdo to dělá z přesvědčení a pro páníčka a s radostí ta opatření nařizuje a s radostí tady buduje elektronický koncentrák, někdo se naopak snaží o to manévrování. Nicméně ta situace je velice nepříjemná a tento zákrok policie svědčí o tom, že i u nás bude přituhovat. Vůbec bych se nedivila, kdyby v nějaké bohužel krátké a dohledné době byl vyhlášen znovu nouzový stav, mimo jiné i díky tomu, že se množí právní rozklady v tom smyslu, že vláda prostřednictvím ministerstva zdravotnictví na základě té konstrukce o ochraně veřejného zdraví, nebo jak to přesně zní, není oprávněná nařizovat lidem plošně nosit roušky. Není oprávněná činit taková plošná opatření. Právníků, kteří zastávají tento názor, je celá řada, mezi nimi i ústavní právník pan Koudelka, takže bych se nedivila, kdyby i z tohoto důvodu byl vyhlášen nouzový stav. Zdá se, že druhá vlna koronaviru je tady, alespoň ve smyslu provádění různých omezujících opatření. Bohužel ta opatření se opět budou týkat mimo jiné, nebo skoro bych možná řekla i především našich dětí, které to tedy poškodí enormně. Na Seznamu zprávách dnes vyšel článek Školy se chystají na případ nejhoršího scénáře. Nejpozději do konce září chtějí být základní školy v Česku připraveny. S rostoucím počtem nakažených novým typem koronaviru se české školy už krátce po zahájení nového školního roku připravují na variantu, že by se stejně jako letos na jaře uzavřely. Případně, že by nastala mírnější varianta, tedy to, že půjde kvůli prokázanému onemocnění třeba jedna nebo více tříd do karantény. Školy si u rodičů zjišťují, zda mají doma notebooky nebo iPady s připojením. V hodinách informatiky se pak děti učí, jak se spojit s učitelem online, aby mohla výuka probíhat distančně. Ředitelé škol k těmto krokům přistupují, i když premiér Andrej Babiš naposledy v neděli večer zopakoval, že nebudou dělat plošná ekonomická opatření. Nebudeme zavírat školy, řekl Babiš ve svém pořadu Čau lidi. I přesto chce být vedení škol připraveno a tak dále. A teď je na Seznamu další titulek. Stát znovu omezí hromadné akce, zavírání škol není vyloučeno. A zase si tady všimněte toho prvku, de facto naznačujícího, že naše vláda, a tudíž náš stát, nemá žádné slovo. To už se stalo několikrát, pan premiér něco řekne a za půl hodiny je to jinak. Částečně se to může vztahovat k tomu manévrování, o kterém jsem hovořila, ale pokud jsou takto soustavně bojkotovány postupy, které on naznačí, no tak potom to samozřejmě znamená jednak navenek, jak u nás, tak v zahraničí, že vláda ztrácí kredit a totéž ale ztráta kreditu hrozí jak panu Babišovi, tak i jednotlivým představitelům vlády, pochopitelně i u nás. Možná, že se mýlím a že zase slyším trávu růst, ale mám pocit, že toto všechno souvisí s těmi těžkými a četnými a stále se stupňujícími útoky na náš stát, nebo tedy na naši státnost a potažmo na náš národ. Co budou znamenat podobná opatření pro děti
O tom jsme už hovořili. Pokud budou nosit roušky, tak opravdu to může ohrozit jejich vývoj a zejména vývoj mentální, ale i celkový. A pokud zase budou doma na distančním vzdělávání, tak to jenom přispěje k jejich debilizaci, ale i k jejich atomizaci, k tomu, aby se děti nenaučily vytvářet adekvátní sociální vazby. Je to opravdu velice smutná a také nebezpečná situace. No a aby toho nebylo málo, tak zde máme další zprávu z Parlamentních listů z dneška. Budou o vás vědět. Evropská unie zapnula společné sledování osob ohledně COVID-19. Česko se účastní. Evropská komise se pochlubila velkým milníkem. Začalo se testovat celounijní propojení národních aplikací pro vytrasování osob, které byly v kontaktu s nakaženými koronavirem. Nyní je na čase zajistit, aby tyto aplikace komunikovaly mezi sebou. Cestování a pohyb osob jsou jádrem evropského projektu a jednotného trhu, myslí si unijní komisař pro vnitřní trh. Data jsou údajně šifrována a dle Evropské komise neumožňují identifikaci jednotlivých osob. Ha, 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 tomu tak určitě věříme. Evropská komise vydala tiskovou zprávu, že se chystá navzájem propojit jednotlivé národní aplikace na vysledování jednotlivých kontaktů, se kterými byl člověk nakažený koronavirem v kontaktu. V České republice se používala aplikace e-rouška či nástavba map od Seznamu. Jednotliví zástupci členských států se na tom, že dojde k propojení národních aplikací tak, aby fungovaly, i když jejich uživatel vycestoval do jiného státu Evropské unie, dohodli již v polovině června. V současné době prý bylo dosaženo velkého milníku a některé členské státy začínají propojení testovat. Mezi těmito státy je i Česká republika. Kromě ní jde o aplikace Dánska, Irska, Lotyšska a Německa. Evropská komise propojení jednotlivých národních aplikací provádí skrz takzvanou bránu k zajištění interoperability. Brána je digitální infrastruktura, která zajišťuje vzájemné předávání informací mezi servery národních aplikací. Aplikace by tak měly fungovat i přes hranice. Řada členských států zavedla národní aplikace pro vysledování kontaktů a varování. Nyní je na čase zajistit, aby tyto aplikace komunikovaly mezi sebou. Cestování a pohyb osob jsou jádrem evropského projektu a jednotného trhu. Brána je způsob, jak to v této pandemické době podpořit a zachrání životy, okomentoval situaci komisař pro vnitřní trh Thierry Breton. Pokud budou aplikace pro vysledování kontaktů a varování fungovat i přes hranice, mohou být účinným pomocníkem v boji proti šíření onemocnění koronavirem. Nyní, kdy opět rostou počty nakažených, mohou aplikace doplnit další opatření, jako je intenzivnější testování a ruční vysledování kontaktů. Budou-li používány v dostatečné míře, mohou nám pomoci přerušit řetězce nákazy. Nepřestaneme proti pandemii bojovat na všech frontách, dodala komisařka odpovědná za zdraví a bezpečnost potravin Stella Kyriakidesová. Vyměňované informace jsou pseudonymizovány, šifrovány, omezeny na nezbytné minimum a uchovávány jen po dobu nezbytně nutnou k vysledování šíření nákazy. Neumožňují identifikaci jednotlivých osob, psalo se na webových stránkách. O své soukromí by tak uživatelé nejspíše strach mít neměli. Tak vážení přátelé, opravdu jedeme dál, jak se to říká, močálem černým podél skal. Ale abych vám zvedla náladu, tak vám teď pustím
Video, které natočil Janek Ledecký, ne že bych byla nějakou jeho faninkou, ale to, co tam zaznívá, má hlavu a patu a zní velice rozumně. Tak si to pustíme. My jsme dneska měli koncert v Železném Brodě. Bylo tam spousta lidí, skvěle se bavili, tančili, zpívali v kostele, i když se to dneska de facto nesmí. A já jsem jim v tom nebránil. Protože si myslím, že tyhle ty radostní momenty jsou v této podivné době to nejcennější. A že si je nesmíme nechat zít. No, možná se mnou někdo nesouhlasí, ale já jsem si připravil tady takový graf, který jsem si stáhnul včera z internetu. A je to aktuální graf vývoje nákazy COVID ve světě. Jsou to ty denní čísla, to znamená denní počet jako nakažených. Začíná to tady 1. března, končí to 2. září. A jak vidíte, tak ten denní počet nakažených tady dostoupal až na, se pohybuje kolem 300 000 denně. A teď to důležitý, a to je křivka, tady ta černá, a to je křivka denních úmrtí s covidem. Zdůrazním s covidem, protože asi víte, že třeba Američani tam do toho počtu vázy i oběti dopravních nehod, které byly po smrti pozitivně testovaný. Ale to je důležitý. To je vztah těch dvou křivek. Takže zatímco počet nakažených dramaticky narůstá a stoupá, tak počet úmrtí denních naštěstí nevykazuje žádnej, a to zdůrazňuji, žádnej růst za celých těch 6 měsíců. No, takže se mnou možná shodnete, že je nejvyšší čas dupnout na brzy. Ale ne na tu hospodářskou, společenskou, kulturní, na kterou se tady duplo v březnu, ale dupnout na brzdu té hysterické marketingové kampaně farmaceutických firm, které nás tady bombardují vizema zhroucení našeho zdravotnictví a k tomu přidávají ještě takový kořeníčko jako ze světa, obrázky přeplněných márnic, kopání hromadných hrobů, a to všechno jenom proto, aby nás vyděsili. Protože dobře vědí, že tohle je největší kšeft v dějinách farmacie. Nejdřív testy, kdy nám jedním dechem řeknou, no tak oni nejsou tak úplně spolehliví, ale to víte, děláme to v tlaku za pochodu, v bojových podmínkách. Příští rok přijdou vakcíny. Ty taky nebudou super spolehliví, ale za to budou povinný. A když nebudou povinný, tak možná zjistíme, že bez té vakcíny nás nepustí ani ke kamarádům na Slovensku. Přestaňte nás strašit. Přestaňte nesmyslně testovat lidi bez příznaků. Ty čísla nemají žádnou jinou než statistickou hodnotu. A místo toho nasměrujte tu energii a ty prostředky k ochraně těch, co jsou tohle svinskou nemocí opravdu ohrožený. A za těch 6 měsíců víte úplně přesně, o koho se jedná. A nás ostatní nechte žít. Ještě jeden obrázek na závěr. Tohle je mapa Evropy a jsou v ní barevně odlišené státy podle počtu nakažených na 100 000 obyvatel. A pěkně prosím, jsou to data z 10. září. No, tak která země tady z toho vychází s přehledem nejlíp? Bingo, je to Švédsko. Je to Švédsko, který nesáhlo k žádným drastickým opatřením. Švédsko, který řekl Švédům a Švédkám, buďte k sobě ohleduplný. Když budete nemocný, zůstaňte doma. A když už, nedej bože, budete muset jít ven pro léky nebo pro nákup, tak si vemte roušku a dávejte sakra pozor, ať nikoho nenakazíte. No, není tohle ten recept? No, tak já říkám, zůstaňte negativní a buďte pozitivní. Mějte se krásně, přeju pevný nervy a dobrý zdraví. A všechno bude fajn. Tak to byla jedna malá sice, ale velmi rozumná analýza od Janka Ledeckého. Je sice otázkou, za koho hovořil pan Ledecký, ale každopádně toto zjištění, tato statistika může přispět alespoň z toho zdravotního hlediska ke klidu nás všech. Ovšem všechno to ostatní
co z koronašílenství vyplývá, je samozřejmě nesmírně nebezpečné. Zkráceně tomu říkáme elektronický koncentrák, ale má to daleko více velmi negativních dopadů na nás, na všechny a především na naše děti. Na závěr si dáme nějaké pozitivní zprávy. Jak vidí Češi budoucnost Evropské unie? Černě, píše se ve Sputniku. Nebudu to číst celé. Česká veřejnost je v současné době k budoucnosti projektu Sjednocené Evropy spíše skeptická. Tomu, že projekt Sjednocené Evropy rozhodně nebo spíše má budoucnost, věří o málo více než 2/5, 41% obyvatel České republiky a necelá polovina, 47%, naopak v jeho budoucnost nevěří. Zbývajících 12% dotázaných na tuto otázku odpovědělo nevím. Z časového srovnání vidíme, že od roku 2012 až do minulého výzkumu v roce 2019 důvěra české veřejnosti k budoucnosti projektu Sjednocené Evropy postupně mírně rostla, celkem nárůst o 11 procentních bodů. Nicméně v aktuálním výzkumu došlo k jejímu statisticky významnému poklesu o 5 procentních bodů při nárůstu nedůvěry o 4 procentní body. Stojí ve zprávě CVVM, takže minimálně u nás se začíná naplňovat náš předpoklad, kdy jsme hovořili o tom, že COVID-19 bude jednou z ran dovazu Evropské unie a že tato se už dlouho neudrží, že je prakticky už mrtvá. Dnes měla projev paní von der Leyen, to teď necháme stranou, řekli jsme, že budeme končit dobrými zprávami, tak teď pojďme na jednu opravdu, ale opravdu velmi dobrou zprávu. Ta je ze včerejška a z novinek. Státní zastupitelství obžalovalo další predátory z dokumentu v síti. Státní zástupce obžaloval jednoho z mužů vystupujících v dokumentu v síti. Viní ho ze sexuálního nátlaku, navazování nedovoleného kontaktu s dítětem a šíření pornografie. Muži s přezdívkou Sníky hrozí až 12 let vězení, informoval o tom server iRozhlas. Dál to číst nebudu, ale jistě uznáte, že je to velmi dobrá zpráva. A do třetice vás chci seznámit s touto událostí. Náhodně narazil na mince z doby Přemysla Otakara II. Zpráva je z novinek ze včerejška. Archeologové z Prácheňského muzea v Písku pracovali v úterý na jednom z polí u Sepekova na Písecku. Z detektory kovů hledali mince ze 13. století, tedy z doby krále Přemysla Otakara II. Ornice ukrývala 700 až 800 mincí, což je jeden z největších nálezů svého druhu v České republice. Vážení a milí přátelé, to by mohlo v symbolické rovině znamenat, že máme na to, abychom se opět jako Češi, jako národ, jako stát především dostali na výsluní. A kdo jste alespoň trochu kamarádi s českými dějinami, tak jistě víte, jak slavný byl náš stát, byla naše země, jak slavná byla za doby panování krále Přemysla Otakara II. Tak pracujme všichni na obrodě našeho národa, držme si palce, držme spolu a já vám přeji krásný večer a děkuji vám za pozornost a ozvu se vám ještě po 21. hodině s další porcí článků a analýz a tentokrát to bude už více ze světa než od nás. Hezký večer.